Ahojte, vítam vás pri dnešnom podcaste, tak trochu iný život so Sárou a veľmi sa teším, že dneska mojou hostkou bude Julka. Ahoj Juli, takže vítam ťa tu a som Hej, rada, že budeš súčasťou. zdravím všechny. Dobre, takže začala by som takou otázkou. Ľudia ťa poznajú hlavne teda cez tie sociálne siete, cez ten Instagram, kde sa sprezentuješ, ale skús nám troška priblížiť to, akými diagnózami trpíš. Mhm. Tak já mám diagnostikovaný Ehlers-Danlosův syndrom, což je genetické onemocnění pojivové tkáně a způsobuje mi to spoustu dalších problémů. Mám posturální ortostatickou tachykardii, ve zkratce POC, kdy vlastně, když ležím a stoupnu si, tak mi vystřelí tepová frekvence o více než 30 tepů za minutu a u toho mám příznaky, jako že se mi motá hlava, mám kolapsové stavy a takhle. A dále mám trávicí problémy, mám operovaný cévní kompresní syndromy. Měla jsem vlastně úplně všechny. O, měla jsem Wilkýho syndrom, Dunbarův syndrom, Nutcracker syndrom a Maytanerův syndrom. Všechno takto mi v roce 2023 operovali v Německu a už tam žádný komprese nejsou, co se týče tady těch kompresí, ale stále přetrvává porucha pasáže. Mám vlastně duodenogastrický reflux a vrací se mi obsah ze střeva zpátky do žaludku, kde se mi hromadí a zároveň mám i dysmotilitu trávicího traktu. Takže nemůžu přijímat potravu normálním způsobem a jsem závislá tady na všech hadičkách. Áno. Takže toto je tvoj príbeh, krátke, na čo trpíš, ale skús mi povedať, kto si ty. Ty ako Julka. Já jsem Julie, je mi 22 let a mimo to, že jsem chronicky nemocná, tak také studuju vysokou školu. Momentálně mám teda přerušený studium kvůli zdravotnímu stavu, ale jinak studuju vysokou pedagogickou školu se zaměřením na biologii a výchovu ke zdraví. Ráda bych v budoucnu učila buď na základní nebo střední školy děti biologii a výchovu ke zdraví. Pokud budu moct, taky ráda trávím čas s rodinou, trávím ráda čas s kamarády, ráda natáčím videa na sociální sítě, na Instagram, na TikTok, kde už mám spoustu sledujících, kteří mě podporují. O, taky ráda tvořím, momentálně dělám diamantový malování, což je jedna aktivita, která mě fakt hodně baví a dělám to skoro každý den, ale většinou si každou chvíli mě baví něco jiného, takže třeba dřív jsem dělala háčkovaný zvířátka, plišáky a nebo jsem různě vyráběla dekorace do domů a takhle. Takže tím se bavím. A Je to ráda samozřejmě úžasné. cestuju a jezdím na výlety, pokud mi to zdravotní stav dovolí. Je to úžasné, Takže ako to si jsem já. dokážeš vyplniť ten čas. A áno, a veľmi sa teším, že chodíš na tie výlety a že tvoj zdravotný stav ti to umožnil aj po tom všetkom, čo si prešla. K tomu všetkému sa dostaneme, ale začneme tak úplne od začiatku. Pamätáš si, ako si sa dozvedela o tom, že si chorá? Ako si to vtedy vnímala? Já jsem se to dozvěděla v roce 2021, kdy vlastně mi úplně přestal fungovat trávicí trakt. Já jsem nemohla přijímat žádnou potravu, protože mi to neprocházelo přes žaludek a ten žaludek se mi enormně zvětšil a museli mi ho vypumpovat, protože jsem tam měla 4 litry tekutiny, žaludečních šťáv a takhle, který mi tam stagnovaly a já díky tomu zvracela a měla velké bolesti. Takže v ten moment, kdy mě odvezla záchranka, tak já jsem vlastně byla ráda. Oni mi řekli, že mám enormně zvětšený žaludek. Ze začátku se vlastně ani nevědělo proč.
jen prostě, že je enormně zvětšený a že mi utlačuje všechny ostatní orgány. A v tu dobu mi to bylo všechno jedno, protože já byla v takovém stavu, že jsem byla ráda, aby mi udělali úplně cokoliv, aby se mi ulevilo. Takže mi zavedli nasogastrickou sondu, všechno mi to odsáli a v ten moment se mi jako ulevilo. Potom postupem času mě znova hospitalizovali, protože jsem měla těžkou podvýživu díky tomu, že jsem nemohla jakoby přijímat potravu a zavedli mi na sojunální sondu a tam vlastně zjistili, že mám Wilkýho syndrom, tedy že mi dvě cévy utlačují dvanáctník a jídlo mi neprochází tak, jak by mělo. Diagnostikovali mi i gastroparézu a znova ten enormně zvětšený žaludek, který mám vlastně asi jako doteď v nějaký míře, že se nevrátil do nějaký původní velikosti. A v ten moment nikdo nevěděl, jakoby, co se mnou úplně je, nebo jako věděli, že nemůžu jíst, zavedli mi na sojunální sondu, ale nikdo nevěděl tu příčinu. Takže se to nějak vyšetřovalo a díky tomu, že jsem já měla strach z jídla a protože mi to způsobovalo bolesti, tak mě špatně diagnostikovali s mentální anorexií, což se mnou táhlo ještě následující 2 roky, protože si mysleli, že anorexie je příčina všech jakoby problémů a že Áno, když se uzdravím to v si hlavě, často. no, tak se uzdraví jakoby všechno, což vlastně není pravda. A ako A si vtedy vnímala to, že ťa chceli akože upodozrievať z tej anorexie? Lebo napríklad pre mňa to bolo veľmi ťažké obdobie, teraz je to už lepšie, že už postupom času, keď aj tí doktori ťa začnú spoznávať, keď už sa stále s tebou stretávajú, tak začínajú chápať, že asi to tam nebude ten problém. Ale ako si to ty zo začiatku vnímala? já jsem to vnímala velmi špatně. Měla jsem z toho i jako psychické problémy. Musela jsem docházet na psychiatrii a psychologii, za psychologem, protože jsem postupem času přestala věřit sama sobě, přestala jsem věřit svým symptomům a začala jsem jakoby pochybovat o tom, že ty bolesti nebo to, co se mi děje, že to je opravdu reálný. A až asi prostě za nějaký 2 roky, nebo jako doteď s tím úplně jakoby občas bojuju, že o, říkám si, a co když mají opravdu pravdu, co když je to v mojí hlavě, jo? Ale na druhou stranu vím, že to není v mojí hlavě, že ty příznaky jsou reální a o, vždycky, když jsem nejdřív to schazovali na anorexii, jo, že nemůžu jíst kvůli tomu, že mám anorexii. Pak se zjistilo, že mám velkýho syndrom a gastroparézu. Potom takže to byla jedna věc. Druhá věc bylo, že mi říkali, že mám průjem ze stresu, což taky nebyla pravda, měla jsem klostridiovou kolitidu, jo. Takže vždycky se přišlo na to, co mi je a co způsobuje moje problémy. Takže teď vím, že cokoliv mi je, takže to je reálný, protože vždycky se nakonec přišlo na to, co mi je, co ty problémy jakoby spouští, jo. Takže teďka už jsem v tom stavu, kdy už jsem jakoby psychicky odolná vůči tomu, ale dřív jsem to nesla velmi špatně, protože jsem si připadala, že mi nikdo nerozumí a že si všichni myslí, že jsem blázen. Áno, tú dôveru aj medzi doktormi je veľmi ťažké získať, ale aj to, ako Mhm, si spomínala, že už sama sebe si sa presviečala, ja som to zažila tiež veľmi podobne, že proste keď ti stále niekto hovorí, že ale to není z toho, to máš len v hlave, to si len vymýšľaš, nemôžete byť tak zle. Akože na jednej strane sa im nečudujem, pretože tie naše bolesti, ktoré si zažívame a to všetko sú niekedy naozaj také divné, že niekedy je mhm. až smiešné to, čo sa nám deje, že koľkokrát No sa to vieme jo. zasmiať na našich žalúdkoch, čo voláme Hm, napríklad, že tam máme votrelca, lebo sú také hm. obrovské. Čiže áno, ale je to veľmi náročné si to Tak. takto priznať. No a ako to teda išlo ďalej? Postupem tak
Ze začátku teda mi moc nevěřili, ale postupem času tak vlastně oni mi ze začátku zavedli na sojunální sondu, měla jsem zakázáno jíst a Mm. potom po mně chtěli, abych se jako rozjídala, až nakonec mi tu sondu vzali úplně a řekli, že mám jíst, ale já vlastně jíst nemohla, jo. Takže za 10 dní jsem skončila v nemocnici, znova s metabolickým rozvratem, těžkou podvýživou, protože když člověk nejí, tak samozřejmě do toho zvrací, tak samozřejmě jakoby ten minerálový rozvrat tam bude. Takže tam mi udělali znova gastroskopii, zjistili, že vlastně ani tím gastroskopem jako nemůžou projít do toho dvanáctníku. Takže mi zavedli znova na sojunální sondu a potom už teda mě jako nenutili jíst, řekli, že to je jako fakt ty příznaky reálný, že fakt mi to jídlo neprochází. A potom teda mě chtěli nechat celou dobu na té sondě, až potom já jsem si vydupala, že chci pej, že nechci už mít sondu v nose, protože už to bylo rok a půl, tak mi v Praze zavedli pej do břicha. O, a to bylo jako na jednu stranu skvělý, ale na druhou stranu tak mi to rozjelo zase spoustu dalších problémů. O, protože mi tam dávali antibiotika, tak jsem potom měla klostridovou kolitidu, měla jsem ledvinový kameny a ledvinovou koliku, takže jsem byla opět v nemocnici. A pak jsem se rozhodla, že vlastně takhle to dál nejde a hledala jsem možnosti, jak se těch cévních kompresí zbavit. Takže jsem hledala na sociálních sítích, kde spoustu lidí o, ze zahraničí většinou jezdilo do Německa, do Düsseldorfu, panu profesorovi Sandmanovi a tak jsem mu poslala ještě z nemocnice svoje CTčko. On se na to podíval, řekl mi, že vlastně tam nemám jenom velký syndrom, ale že tam mám další 3 cévní komprese. Později se to potvrdilo i na sonu, Dopplerově ultrazvuku. O, potom jsem začala sbírat peníze na sbírce, kde se vybral 1 000 000 korun a já jsem si mohla prostě dovolit na to vyšetření a na operaci v Německu, což jsem měla hroznou radost. O, jakože na jednu stranu jsem ráda, že jsem tu operaci podstoupila, na druhou stranu, jak už to u IDS bývá, tak to tělo to snáší velmi špatně. Ne u všech, ale u mě to tak bylo. A vždycky, já jsem člověk, který vždycky má komplikace a po téhle operaci to bylo o to horší. Mě už při operaci, tak já mám nějakou špatnou prostě anatomii v celém břiše a plíce mám hodně dole, takže se jim povedlo, když mi zaváděli dren do břicha, tak mi propíchli plíci a jsem měla pneumotorax. Musela jsem být jakoby na ventilátoru, musela jsem mít jakoby dren v plíci, který mi odváděl veškerou tekutinu, abych mohla dýchat. O, dále jsem měla katetrovou sepsi, kdy vlastně v Německu nepoužívali rukavice a sahali mi na centrální katetr bez rukavic a díky tomu se mi tam dostala infekce. Naštěstí mi to teda vyndali včas, ten katetr, takže o, a zahájili antibiotickou léčbu, takže jsem se nedostala do nějaký velmi těžký sepse, kdybych mi třeba selhávaly orgány nebo tak, ale i tak to bylo nepříjemný. A začaly antibiotikama, na který jsem měla alergii. Takže, takže to bylo takový jako moje konečná, kdy jsem si jako myslela, kdy jsem byla prostě úplně na dně a myslela jsem, že už se prostě jako z toho dna nikdy nedostanu. Taky Mala alergiu, takže ty si to myslím, že aj spomínala na začiatku, že máš aj MK syndrom. To mám, v tom období už vedeli, že to môže ne, možno... To nie. ne, v tu dobu se ještě nevědělo, že mám jakoby MCAS, poruchu aktivace žírných buněk v češtině a to se nevědělo. Až vlastně zpětně mi to zjistili z biopsie v trávicím traktu
a z dalších odběrů, kde vlastně v trávicím traktu jsem měla pozitivní markery na ty mastocyty. Ale v tu dobu se to ještě nevědělo. A, ale takže jsem měla jakoby anafylaktický šok potom. Naštěstí teda jakoby hned přišli a dali mi něco na tu alergii, takže se mi ulevila. Jen se mi jako špatně dýchalo, byla jsem celá rudá a měla jsem vysokou tepovou frekvenci a jako nevypadala jsem dobře. I doktoři se jako zděsili, co to jako je. No a asi nejhorší tak byly ty bolesti, protože já vlastně doteď, už jsou to 2 roky, tak od operace mám jakoby chronické bolesti zad a žeber při sezení a přistání. Což je docela napad, protože mi na to nezabírají žádný léky. Vzniklo to vyloženě od té doby, co jsem se probudila z narkózy a údajně tam mám nějaký další útlaky, který mi způsobila jakoby ta operace, že mi tam na sebe tlačí prostě ty stenty a způsobuje mi to kompresi dolní dutý žíly a dalších jakoby orgánů, ale nejde to prostě nijak vyřešit. Takže na to musím brát teďka opiáty, což je docela špatný. A taky mi asi nejvíc vadilo, že já jsem jakoby 2 měsíce po té operaci zvracela žluč. Každý den. Několikrát denně jsem zvracela žluč. To bylo fakt jako hodně špatný. A myslela jsem si prostě, že tu operaci nepřežiju. Nebo tu rekonvalescenci po operaci. Normální lidi bývají v té nemocnici 2 týdny. Já tam byla 4 týdny a ještě mě potom záchranka musela převést do České republiky, kde jsem se další nebo 2 nebo 3 týdny jakoby z toho dostávala. Naštěstí teda teďka jsem jako ve stavu asi stabilizovaným, ale v tu dobu jsem na tom byla hodně špatně a byla jsem přesvědčená, že jako umřu, že o, že už se prostě nedostanu do té České republiky a loučila jsem se s rodinou, protože v tom Německu byla se mnou jenom táta a mamka tak byla v České republice, tak jsem jí volala a velmi jako dojemně, že jsme obě dvě brečeli, tak jsem se s ní loučila, že prostě jako umírám, že na jednu stranu jako nechci umřít, ale na druhou stranu prostě vím, že to jako jinak nejde, že to tak bude lepší, nebo já nevím. Prostě jsem to tak cítila a o, to byl jeden z nejtěžších jako okamžiků v mém životě i jako pro celou rodinu. A nerada na to vzpomínám dodnes, no. Áno, ty si vtedy mala koľko rokov? Já jsem měla o 20. Bylo to před 2 rokama a teď je mi 22. Je to naozaj strašné, ako tak v mladom veku človek vlastne rozmýšľa nad tým, že aj smrť vie byť pre neho spásou Mhm. od tých bolestí. To je Takže pravda. ako si už aj spomínala, že aj tá rodina veľmi tým trpí, ako vnímali oni tú tvoju chorobu, to, že si vlastne ochorela od začiatku, ako Mhm. sa s nimi sporiadávali? Lebo nie je to len ťažké pre nás, tých, ktorí tým trpíme, ale aj pre našich blízkych. Mm, Ono to jako bylo postupně, že z začátku tak mi říkali, až přiberete, tak se uzdravíte, budete zdravá. Obľúbená Že veta. mi No, nebo až prostě po operaci, tak všechno bude dobrý a budete žít jako normální člověk, jo, zdravý život. Ale potom, co mi diagnostikovali EDS a další problémy, tak jsem vlastně zjistila, že to je nevyléčitelný. A i ta rodina se s tím musela jakoby smířit postupně. Takže tohle si myslím, že na jednu stranu v tom bylo takový lepší, o, oni ani nemají na výběr, že se prostě s tím musí smířit a naštěstí teda to vzali velmi dobře a snaží se mi ve všem podpořit. Kdykoliv o, prostě potřebuju, odvězou mě k doktoru, snaží se mě brát i na výlety, když třeba nemůžu, tak mě vozí na vozíku.
Každý den se mě snaží navštěvovat v nemocnici, i babička s dědou za mnou byli prostě v 80 kilometrů od nich vzdálený nemocnici každý den, jo. Takže to je úplně neuvěřitelné, co pro mě Naozaj. dělají. Jasné. Ale nebylo to od začátku, no. Nebo jako ta podpora byla od začátku, ale ne od všech. Ze začátku taky si někdo myslel třeba, že to není tak vážný, nebo zlehčovali problémy, ale postupem času o, tak jsou velmi podporující a jsem hrozně ráda, že je mám. Áno, je to krásne, ako sa rodina vie spojiť. Ano, A ano, ale ne všichni takovouhle příležitost mají, no. Což áno, mi přijde velmi smutný. ako si to vnímala vtedy, to slovo nevyliečiteľná? Toto, že v mladom veku sa dozvieš, že ty vlastne nikdy nebudeš vyliečená, že to, že navždy budeš nejakým spôsobom chorá. A ako som sa už dočítala o tom, ty robíš úžasnú osvetu našim ochoreniam. Ako si spomenula v jednom článku, že ty si už prestala hľadať to zázračné riešenie, ale že už sa nechceš naháňať za tou liečbou, ktorá neexistuje. Ale ako si dokázala prijať túto realitu? Ako si to teda vtedy vnímala a ako si sa tým naučila nejak žiť, nejak to prijať? Já jsem postupem času zjistila, že jakákoliv léčba, zákrok nebo operace je pro mě daleko horší, takže než jako kdybych to nepodstoupila. Takže, protože moje tělo reaguje na každou věc a snažím se vlastně to tělo udržet v takovémhle stavě, jako v jakém je. I doktoři prostě ví, že kdybych šla na další operaci, tak už to pravděpodobně jako nepřežiju, nebo to bude prostě daleko horší, takže raději se snažíme zaměřovat na tu symptomologickou léčbu, kdy mi vlastně se snaží ulevit od bolesti, od zvracení, snaží se mi nastavit léky na MCAS, na všechny další onemocnění, abych mohla žít jakoby kvalitní život. O, vím, že to jde, protože já jsem například na minulý podzim, tak jsem byla ve Španělsku a na Kanárských ostrovech. I vlastně s parenterální výživou a s infuzema, tak jsem odletěla a splnila jsem si tak sen. Takže vím, že i přesto, že mám prostě bolesti, nebo přesto, že mi není vždycky úplně dobře, tak vím, že to jde a vím, že můžu žít docela jako kvalitní život. Jen to nezávisí jenom na mě, ale závisí to jakoby o, na celém lékařském personálu a všem lidem okolo. Takže ale když se to sejde, tak prostě to jde, žít ten kvalitní život a raději budu žít tady s tím, že mám prostě hadičky v břiše, než abych nežila vůbec a to by mě asi jako na jednu stranu hodně mrzelo, protože vím, nebo chci vidět ještě moje rodiče, kamarády a takhle, takže to mě asi motivuje, no. Áno, a ako si už nadviazala na tie hadičky. Aké to bolo zo začiatku? Ako si hovorila, najprv si mala teda nosogastrickú sondu, čiže Mhm. hadičky v nose. Sama viem, aké je to nepríjemné. A Mm, skús nám niečo o tom povedať. Ako si to vnímala? Čo napríklad ty Jo, preferuješ, ten pej alebo tú hadičku? jo, já jsem ze začátku měla nejdřív nasogastrickou sondu na odsávání obsahu z žaludku, což je taková tlustá a tu jsem netolerovala úplně dobře. I jsem jim to vytáhla, když se mi to snažili zavádět, protože já Keď som ju přesto mala ja, zvracela. tú Taky, nosogastrickú, tak jo? som povedali mi, že si to akože musím tam nechať a proste musí to tam vydržať a aj keby je všetko za to včera, asi to bolo včera, keď mi vyšla spomienka, ako som písala mamine, že ja to už asi neprežijem. Že Mm, ono to tak strašne bolo, ja som netolerovala mm. vôbec tú nosogastrickú a myslela som si, že to chytím a takto to celé vytrhnem. Takže No, úplne si viem predstaviť, že to bola strašná úlava, keď si to teda urobila. ne, oni mi to zaváděli, jak mi to zaváděli, tak já jsem to vyrvala, ale naštěstí na podruhý se to povedlo, jo. A Jaj.
Ale jakože to bylo úplně první zkušenost s tím. Ale vím, že jakoby mi to hodně ulevilo. To bylo v tu dobu, jak jsem tam měla ty 4 litry těch tekutin, takže kdyby mi to nezavedli, tak by mi prasknul žaludek, jo. Takže jsem ráda, že to tak udělali a potom mi zavedli vlastně na sojunální sondu a ta je taková tenčí a tu jsem snášela dobře. Jen asi trvá první jako týden nebo 14 dní, než si na to člověk zvykne, ale pak už jsem to ani necítila a měla jsem to tam rok a půl a neměla jsem s tím problémy. Akorát jsem se za to styděla ze začátku, protože jsem byla hrozně hubená a měla jsem sondu v nose a lidi si dělali takový domněnky, jako že má anorexii, že nechce jíst a nebo že to mám na kyslík, že to mám z covidu, že prostě jsem měla covid a nemůžu dejchat a proto mám prostě tohleto. No, ale potom tak jsem se s tím jako nějak naučila fungovat a zjistila jsem, že vlastně s těma hadičkama mám daleko kvalitnější život než bez nich, protože je pro mě daleko těžší bojovat třeba s podvýživou, kdy jsem nebyla schopná se jako zvednout z postele, než mít prostě hadičku v nose a o, fungovat, jo. Takže tak. A pak mi zavedli Pay, což bylo skvělý, protože to nebylo na první pohled vidět. O, a měla jsem to zavedenou vlastně hadičku do břicha přímo do tenkého střeva. A to bylo skvělé, ale pak se mi tam dostala infekce po roce, takže mi ji museli vyndat, protože to bylo rezistentní na antibiotika. No a zavedli mi port, centrální žilní katetr, nejdřív na infuze a teďka si tam dávám i parenterální výživu, infuze i léky, vlastně všechno. A asi tak před 2 měsíci mi znova zavedli mi PEK a PEJ. PEK na odsávání obsahu z žaludku a o, PEJ na výživu a na léky. Na jednu stranu je to hrozně špatný, jakoby mě to vadí, protože mám vlastně 3 hadičky a nemůžu se třeba jako koupat, nemůžu jako o, musím furt být jako na něco připojená, furt s sebou nosit batoh, který má třeba jako 6 až 10 kilo, nebo furt tahat se s infuzním stojanem, jo, dávat si pozor, aby se to nevytrhlo. Ale na jednu stranu vím, že mi to jako pomohlo, že je mi prostě lepší. O, jak to mám ten pek napojený jakoby na pytlík, tak mi to odsává žaludeční šťávy až žluč, který se mi hromadí v žaludku a já díky tomu vlastně nezvracím a nemám takové bolesti, jako jsem měla dřív, kdy vlastně se mi to tam hromadilo a zase třeba jako litr nebo tak úplně takového zeleného hnusu, zelených žluče jsem pak odsávala a musela jsem si zavádět třeba každý týden na gastrickou sondu do žaludku a odsávat si vlastně ten obsah z žaludku, což bylo pro mě velmi nepříjemný, vyčerpávající a zároveň jako nechutný, takže v tomhle mi to pomohlo. Připadám si jako robot, ale vím, že jako jiná možnost není a prostě musím se s tím naučit nějak fungovat, no. Áno, touto cestou sa ti ja chcem poďakovať, lebo ako si spomínala, že zo začiatku to bolo náročné, že ľudia hovorili, alebo teda domýšľali si, že máš tú anorexiu. Áno, s tým som sa aj ja stretla, tak vidia chudé dievča s hadičkou v No, nose a myslia si, že nechce hubený. jesť. Áno, a myslia si, že nechce jesť a že to tam má len preto, aby dostávala ten príjem potravy, lebo nechce a že to má celé psychicky. A ja sa ti chcem poďakovať, lebo aj vďaka tebe ja to obdobie, keď som musela mať tú sondu a naozaj mne to pomohlo, lebo ja som rovnako nepríjmala to dlhé obdobie stravu. Pomohlo mi vidieť, že nie som sama. Že nie len ja to mám, ale má to aj niekto ďalší. A to je úžasné na tej osvete, ktorú práve robíš. A za to som ti ja veľmi... Děkuju. Já právě, když jsem byla ze začátku úplně prostě před těma 4 rokama, kdy mi poprvé zavedli sondu a zjistili mi jako velký syndrom gastroparézu a další tyhle problémy,
tak jsem na sociálních sítích právě našla o kamarádky, s kterými se teďka bavím ze zahraničí. A viděla jsem, že oni vlastně taky natáčí videa, různě šíří o světu. Takže vlastně až třeba, myslím, až po operaci, že jsem se na to jako dala a začala jsem taky natáčet videa. Začala jsem vlastně i na Instagram přidávat příspěvky, na TikTok a věděla jsem, že vlastně chci šířit tu osvětu, protože mě v tu chvíli to hrozně pomohlo. Že jsem viděla, že v tom nejsem sama a že to má někdo další. A já jsem si fakt myslela, že jsem jediná v České republice, kdo to má. Doktoři si taky mysleli, že to má maximálně jako vy a někdo jako z Prahy. Teď je nás daleko víc, jo. Já nevím, kolik je nás ve skupině 400 z Česka a Slovenska. Áno, áno, A podle mě nás bude, no, podle mě nás bude ještě daleko víc. A takže mi to dává smysl a vidím prostě v tom tu budoucnost. To, že já trpím, tak to beru jako aspoň, aby to mělo jako nějaký smysl. To, že já trpím, tak aby to aspoň pomohlo jednomu člověku, tak prostě budu s tím spokojená. A chodí mi jakoby, samozřejmě i nějaké jako negativní zprávy, jo, že se zabírám jenom svojí nemocí a takhle, ale od spoustu jako třeba nemocných lidí nebo i jako zdravých, tak mi chodí spoustu jako pozitivních zpráv, že jsem jim třeba hrozně pomohla, nebo že jim to dodává motivaci a takhle, takže to si fakt hrozně vážím a jsem za to vděčná, no. a ako si sa k tomu dostala? Kedy? Po tej operácii, že čo, Jo, čo si akože s tým začala? Že chcela si robiť tú osvetu, alebo to skôr do začiatku bolo len také odreagovanie sa od tých bežných dní? já jsem třeba člověk, který nerad jako sdílí věci na sociálních sítích, což možná se bude znít jako divně, ale po té operaci prostě jsem se jako nějak jako přemohla vnitřně a řekla jsem si, že prostě jako natočím na TikTok nějaký videa, jo. A jakože budu sdílet ten svůj příběh. A ono se to chytlo a jakoby spoustu lidí mi tam naskákalo a jako pozitivní odkazy. Takže jsem věděla, že vlastně to má smysl a v tom jsem jako pokračovala. A na druhou stranu i mi to jako pomáhá psychicky. Samozřejmě ze začátku jsem se s tím první 2, 3 roky vyrovnávala jako jo sama, ale postupně, jak jsem se s tím vyrovnala, tak mi to hrozně pomáhá o tom takhle mluvit a šířit jakoby tu osvětu a zároveň tím jakoby pomáhat druhým, no. Takže to mě to hodně baví. Áno. A naozaj to má zmysel, lebo je to Ano, niečo úžasné. Ako sa ľudia dokážu dozvedieť o týchto diagnózach a mnoho ľuďom si možno pomôžu tie videá uvedomiť si, že možno tie problémy, ktoré si myslia, že majú, nie sú až také, aké by mohli byť a že si majú naozaj užívať toho života, kým sú hlavne zdraví, lebo zdravie je ten najvzácnejší dar. Naozaj. přesně tak. To je pravda. Áno, takže a ako si na tom teda aktuálne teraz? Aktuálne teraz si teda vo fáze udržovania, toho, že sa ťa teda doktori snažia nejakým spôsobom udržať. Máte nejaký aj plán do budúcna? Ako napríklad postupovať pri tvojej liečbe, alebo majú nejaké nápady, ako ti ešte viac pomôcť? Jakože momentálně já jsem stále na parenterální výživě do žíly a o infuzích a lékách do žíly. Do portu konkrétně a k tomu mám Pay a PEC zavedený, tak bychom se, pokud by to bylo možné, tak bychom se rádi z parenterální výživy dostali na enterální výživu a k tomu bych třeba měla jenom infuze do portu nebo nějaké léky do portu, jo. Ideálně by bylo snížit množství parenterální výživy a navýšit množství enterální výživy do střeva. Samozřejmě ale podle tolerance, protože to moje střevo dělá docela jako zajímavé věci. O, já třeba vůbec jako nechodím na záchod. Jakože Mhm. jdu třeba jednou za 14 dní, někdy i jako 3 týdny a fakt jako mám bolesti, jo. A to teďka už mám docela velké množství té enterální výživy.
Takže teď se snažím něco vymyslet, snažíme vymyslet něco s tím střevem, že nějaký jako ty projímadla nebo různý jakoby ty pro kinetiky a takhle. A to sa ti akože Ale v tom čreve, alebo to je tak, že tvoje telo spracuje vlastne všetko, čo mu dáš a zoberie si to. právě, že se mi to tam hromadí. A Mhm. pak mám jako bolesti a i mi teče třeba krev z konečníku, protože ta stolice je jako hrozně pevná, jo, Mhm. že prostě jak to tam stojí dlouho, tak prostě to bolí, no. A kdykoliv jakoby před tím vyprazňováním, tak mám třeba 3 dny předtím, než mám jít na velkou, tak mám velký křeče v břiše, což mě taky hodně jako omezuje, protože někdy u toho jako i brečím. A to mám jako opiatový náplasti, takže by to nemělo za tolik bolet, jo, Mhm. ale stejně jako to je hodně nepříjemný, ale furt tak nějak doufám, že se to třeba zlepší a že třeba budu moct jakoby aspoň trošku jako bez té bolesti fungovat. Ale Áno. my vlastně jako nevíme, co bude. Jo, my se snažíme jakoby v tomhle stavu, kdy jsem relativně jako stabilizovaná, i když mám jako 3 hadičky, tak přesto jako mi bylo prostě hůř, jo, že to není už takový. Tak se snažíme v tomhle jakoby stavu vydržet a co nejdýl to vlastně půjde, aby, o, abych mohla prostě třeba i nějak fungovat a tak. Áno, a spomínala si, že máš liečbu aj na ten MCAS. Uh, Mhm. ja to nazývam taká alergia na všetko. Hoci čo nám môže Ano, spôsobiť ano. tie naše alergické reakcie, a teda aj na ten poc. Akú liečbu máš k ním? Lebo tak stretávame sa rôznymi Mhm. spôsobmi toho manažovania skôr, pretože tým, že Jo, vieme, že to neliečiteľné ochorenia, tak ako jo. to liečia u teba? Tak ten MCAS, tak já mám nastavený léky, beru antihistaminika, beru stabilizátory žírných buněk a musím říct, že mi to fakt jako hodně pomáhá. Já jsem teďka od ledna do dubna jako nesměla brát žádný léky, ze dne na den jsme to museli všechno vysadit, protože můj trávicí trakt to přestal jako brát a neposouvalo se mi to dál z žaludku. A vlastně až v dubnu tak mi zavedli ten pay a postupně se to zase snažíme navyšovat. A musím říct, že jakmile jsem to znova začala brát, tak to je obrovská jako úleva, protože když jsem to nebrala, tak teprve v tu chvíli jsem pocítila, jak špatný to je, protože já jsem si nemohla namazat krémem, jo. Já jsem myslela, že jsem blázně, musela jsem mít jenom z lékárny, jo. To samý lízátko, dala jsem si lízátko, jo. A úplně mi otekla celá držka, jo. Takže Takže to bylo špatný. Takže teďka máme ty antihistaminika, stabilizátory žírných buněk a fakt jako mi to pomáhá. Není to teda takový, že jako 100% by mi to pomohlo třeba na nějaký alergie, že to není zázračný, jo. Ale dokáže to jako zmírnit, bych řekla. Teďka si Ako třeba to hovoríš o lízátko tých můžu dát. krémoch? Hovorila si o tých krémoch a o to všeličom. Mne No. sa to stáva tiež. Napríklad minule som si všimla, že sa začínam vyhadzovať po sprchových geloch. Takže som si Mhm. objavila novinku, taký nejaký bio-eko mydlo, ktoré nevonia a není nejaké, že proste, aby mi to spôsobovalo čo najmenšie tie alergické reakcie. Lebo úplne to poznám, stačí nám len zacítiť nejak trochu nejakej vône a už sme červené, vyhádzané, všetko nás škrabe a spôsobí nám to tú reakciu. Takže Přesně tak. je to náročné žiť s týmto, lebo je to naozaj alergia na všetko. Áno, a my môžeme Ano, povedať, že je ano. to alergia aj na ľudí, lebo akože keď sa vystresujeme z niekoho, napríklad mne aj stres vie spôsobiť strašné Jo, mě alergické. taky. Já tu mám fleky hrozný po hrudníku. Áno, toto úplne poznám. A ako riešia teda ten poc? Na to sú asi prášky tiež. Já jsem brala, nejdřív jsem brala beta blokátory
kdy vlastně jsem měla i jako vyšší tlak. No ale postupně, jak jsem šla do těžší a těžší podvýživy, tak se mi ten tlak snížil a už jsem beta blokátory brát nemohla. A začala jsem brát Gutron, který mi zase ten tlak zvyšoval, což bylo taky skvělý a pomáhalo mi to. A hodně mi pomáhá hydratace. Já mám infuze a každý den kapu jakoby 1 až 2 litry infuzí do portu a to musím říct, že mi hodně pomáhá. A teďka nemám žádný léky, protože si myslím, že to je relativně stabilizovaný, ale já budu mít kontrolu teďka ve Vídni na MKAS a oni tam mají léky, ten Gutron v kapkách. Takže bych je ráda poprosila, aby mi to dali v kapkách, abych si to mohla dát do peje. Protože já nemůžu jenom takhle léky jako prášky, protože to musí být v nějaký tekutý formě. Áno. Ideálně, abych si to mohla do toho peje dávat, aby se to neucpalo. Takže to. Což je velmi těžký, jo, protože ne všechny léky jsou v tekuté formě. Taky mi hodně na poc pomáhá o, invalidní vozík. Já třeba nevydržím dlouho stát nebo chodit. O, už jenom třeba kvůli tomu poc nebo kvůli těm chronickým bolestem, kdy při sezení a při stání mám prostě po operačním bolesti zad a žeber. Tak musím říct, že to mi hodně pomáhá, kdy na delší vzdálenosti používám vozík a díky tomu se dostanu vlastně i třeba na různý výlety. Třeba jezdím s mamkou a ta mě táhne. A nebo teďka mám sbírku na elektrický pohon k invalidnímu vozíku, abych mohla být více samostatná a jezdit s mamkou třeba na kole nebo obecně jako s kamarádama víc trávit času venku bez toho, aniž bych otravovala někoho, aby mě vozil. Takže Áno, tak. k tomu To som se sa aj těším. chcela dostať. Ja sem aj zdieľam tú zbierku. Prosím, ja budem naozaj šťastná, keď sa niekto z vás nájde a prispieje aspoň malou čiastkou, pretože keď sa spojíme viacerí, už len tá malá čiastka dokáže byť zrazu veľká a pre teba, Julka, alebo pre hocikoho iného, môže nám chorým to zmeniť ten život. Naozaj. Přesně Len tak. 1 euro ti dokáže úplne diametrálne zmeniť ten život, lebo budeš môcť zrazu robiť niečo, čo si doteraz nemohla. A spríjemní ti to tie dni, kedy nemáš žiadne iné aktivity a za normálnych okolností by si možno bola len doma a rozmýšľala nad tým, že ti je zle, alebo že sa necítiš úplne dobre, ale takto sa dokážeš nejakým spôsobom odreagovať, čo je naozaj skvelé. A takže zdieľam to sem, niekde to tu bude a dám teda link aj do popisku. A skús mi, Juli, povedať, teda keď sme sa už dostali k tomu dňu, ako vyzerá tvoj bežný deň teraz? Lebo ty točíš tie videá, úplne úžasné, kde aj prezentuješ, ako si musíš všetko pripravovať a tak ďalej. Si úplne jak nejaká sestrička doma, naozaj. Je to úžasné, ako si sa naučila stať vlastne doktorkou pre sama seba pre samú seba a naozaj pomáhať si tie dni a liečiť sa vlastne. Tak ako prebieha teda ten tvoj bežný deň? Můj den záleží podle toho, jak mi je, protože u mě to je hrozně jako na houpačce, že jeden den mi může být jako dobře a zvládnu si všechno obstarat sama a druhý den prostě jenom ležím a musí se o mě starat mamka a musíme připravovat ty výživy a infuze. Ale budeme brát takový nějaký den, kdy je mi aspoň trošku lepší. Takže já vždycky ráno vstanu, většinou mi dokape jako parenterální výživa, takže se musím odpojit, musím si dát léky a připojit se zase na infuzi. Většinou mi dokape i enterální výživa, takže se odpojím z enterální výživy na další dávku. Takže to mi třeba zabere, bych řekla, takových půl hodinu, hodinu, než se jako vůbec tohle všechno obstarám. Řekla bych, že spíš hodinu. A potom se snažím vyřizovat třeba nějaký e-maily nebo nějakou administrativu, která je buď spojená jakoby s tou mojí nemocí, kdy musím obvolávat lékaře, musím žádat si o recepty,
jo, nebo na pojišťovnu, na sociálku, anebo třeba se sociálníma sítěma spojený o různý jakoby e-maily nebo odpovídání na zpráv a tohle. To mi třeba zabere jako hodinu, dvě taky, záleží jak kdy. A odpoledne tak většinou, pokud je venku hezky, tak hrozně ráda trávím čas venku na terase, nebo jsem ráda, když třeba mě mamka veme vyvětrat někam jako na vozíku. A takže, nebo třeba i s kamarádkou ven, když je mi dobře, tak ráda jako jdu, kdy si vlastně všechny ty výživy, infuze vezmu s sebou do baťůžku a můžu jít. Jen je problém v tom, že to je hrozně těžký. Jak mám dvě ty pumpy, tak to váží třeba 6 až 10 kilo. A ještě tam mám jako věci, třeba jako léky, když se mi udělá špatně, nebo prostě mají peněženku, brejle, jo. A to bude vážit třeba těch 10 kilo a já to neuzvednu, nebo uzvednu, ale jsem z toho hrozně vyčerpaná. Takže i když třeba jako jdu pěšky, tak si hrozně ráda jakoby dám ten baťuch na ten vozík a jdu jakoby s tím a tlačím ho, protože mi to hodně jakoby usnadní ten život a zároveň mi to pomůže i na poc, protože se mi tolik nemotá hlava, že jsem jako taková Áno, stabilizovaná. si taká zaistená. Jo. Sice teda občas teda lidi koukají jako divně, že chvíli jedu, pak se najednou zvednu, tak se stane zázrak, ona začala chodit, jo. Takže to je docela takový vtipný. Áno, to si viem Ale predstaviť. To môžu byť naozaj dobré zážitky. no. Takže to, jakože mě to je už jedno, de facto, jo. Ale vím, že mě to pomáhá, takže já to tak dělám a dělá to spoustu dalších pacientů, takže to je úplně normální. Já si myslím, že člověk by měl dělat to, co mu pomáhá a nemyslet jakoby na to, co si o něm budou myslet ostatní. A to je podle mě jakoby klíčem k tomu úspěchu. Dobre. A skús mi teda povedať, lebo tie tvoje videá sú naozaj perfektné. Skadiaľ bereš inšpiráciu? Ide to z tej zahraničnej scény, alebo si to vymýšľaš ty podľa seba, to, ako to cítiš? Většinu těch videí si vymýšlím sama, jak to jakoby cítím já, ale sleduju hodně zahraničních jakoby pacientů, kteří taky natáčí videa a vlastně už úplně od začátku, od roku 2021 a ty mě hodně motivují. Dokonce jedna kamarádka tak až z Ameriky za mnou byla v České republice, což je úplně skvělý, za mnou přiletěla z Ameriky do České republiky. Sice jsem v tu dobu byla v nemocnici, ale i tak prostě je to pro mě jako zážitek na celý život. A myslím si, že jako pro celou rodinu. Taky jsem s jednou kamarádkou byla ve Španělsku, která měla stejnou operaci jako já a je z Islandu. Takže takhle mám, já nevím, jako desítky, možná jako 100 třeba jako těch pacientů znám jakoby z těch, z Česka i prostě ze zahraničí a navzájem se podporujeme a to je úplně prostě skvělý. A hrozně mi to pomáhá a myslím si, že všichni, protože se pak cítíme daleko víc pochopení. No a ako si to vnímala? Ten moment, áno, už sme sa rozprávali o tom, že ako si to prežívala zo začiatku, to, že si zistila, že si teda vlastne nevyliečiteľná. Kedy nastal ten zlom v svojom živote, že si povedala, že odteraz budem žiť inak a začnem si užívať ten život a nikoho nebudem počúvať? No, myslím si, že to nebylo takhle ze dne na den. A myslím si, že to není ani takhle, jakože pořád, že bych jako o, nikoho neposlouchala, nebo že by mi to bylo úplně jedno, co si třeba o mě myslí. Myslím si, že třeba jako chvílema, tak pořád mám jako horší období, ale snažím se prostě ten život užít na maximum, protože vím, že prostě nikdo neví, jak dlouho tady bude. Já můžu zítra se neprobudit, nebo za týden, jo. Nebo za měsíc můžu skončit v nemocnici, jo. A to mě asi hodně motivuje.
to si ten den užít na maximum, protože nikdy nevíme, co se stane, nikdy nevíme, kdy skončíme v nemocnici a další den a bude to jakoby tvůj život v pauze, jo. A to mě hodně, hodně motivuje. A vlastně i přes tu nemoc, tak se snažím třeba i cestovat. Chtěla bych v létě prostě k moři, i když prostě se nemůžu koupat, jo. I když prostě je to hrozně riskantní se všema těma vstupama, parenterální výživou, enterální výživou, jo. Prostě normální člověk si myslím, že by si to nedovolil, ale já vím, že ten život prostě mám omezený a chci si ho užít na maximum a nechci čekat na to, až se vyléčím, až budu zdravá, až mi bude lepší, protože toho se taky nemusím dožít. Takže to chci dělat prostě teď, jakmile je mi trochu lepší, tak kupuju letenky a okamžitě prostě si letím plnit sny. I kdyby se mi tam mělo něco stát, i prostě cokoliv, tak mě to za to stojí, jo? Já prostě nechci být do konce života zavřená doma, v posteli, chci prostě si něco zažít a o, užívat si prostě. A to je můj cíl, no. To je krásne. Naozaj, ako sa snažíš plniť tie svoje sny. Čo ti tá choroba vzala a čo ti dala? Lebo áno, prichádzajú s tým veľké obety, ako napríklad tá neschopnosť jesť, alebo Mhm. neviem, prišla si o niečo, čo si milovala, čo si rada robila? Mhm. O, já jsem dělala od malička sportovní gymnastiku a hrozně ráda jsem sportovala. A díky vlastně už úrazům spojeným s EDS a taky kvůli jakoby svý nemoci, tak jsem musela přestat s gymnastikou, což mě hodně mrzí, protože já jsem chtěla třeba aspoň trénovat ty děti potom v budoucnu, kdy já nebudu trénovat sama sebe a to bohužel nemůžu, protože na to nemám sílu. Taky jsem ráda jezdila na kole, ráda jsem jako sportovala, ráda jsem, dokonce jsem studovala sportovní školu, kde jsem si myslela, že budu učit tělocvik, jo. Mhm. Ale takto nemůžu vlastně sportovat a nemůžu o, být taková jako, já jsem vždycky hrozně plánovala a teďka nemůžu vůbec plánovat. Já prostě se probudím a ráno se rozhodnu, jestli prostě se uvidím s tou kamarádkou, jestli pojedu do té Prahy, do Plzně, nebo jestli zůstanu doma, protože je mi špatně. Musím se rozhodovat v ten den, nemůžu plánovat dopředu, dovolenou nemůžu plánovat, co bude za týden, protože nikdy nevím. Tak to mi asi jako vzalo a dalo mi to jiný pohled na život. Snažím se užívat každý den, jako kdyby byl můj poslední. Našla jsem si kamarády, kteří mají vlastně taky s tou stejnou nemoc. A o, začala jsem díky tomu natáčet na sociální sítě, což mi taky hodně dalo. A jsem za to ráda. Takže spoustu věcí mi to vzalo, ale jsou tu věci, které mi to i dalo a jsem za to ráda. A kto je pre teba teraz aj na tej celej ceste tou najväčšou oporou? Je to moje maminka a je to moje babička s dědou, kteří při mě stojí, ať se děje, co se děje. Každý den mě podporují a když jsem třeba nemůžu si udělat výživu, nemám na to sílu, tak mamka vždycky přijde a hned mi to začne dělat. A to je úplně skvělý. A bez nich bych vlastně nebyla tam, kde jsem teď, protože o, já nejsem tak samostatná, jak může třeba se zdát. Oni mě kdykoliv, kamkoliv odvezou, nebo když bych chtěla třeba s kamarádkou ven a neměla bych na to sílu, tak oni mě tam prostě vemou a podpoří mě úplně ve všem, co chci. Takže jsem jim za to vděčná a myslím si, že se jim za to nikdy nebudu moc jako odvděčit to, co oni dělají pro mě. Ako si hovorila, že tá sloboda vlastne je taká obmedzená. Kedy sa ty
cítiš byť slobodná? Alebo kde? Alebo kedy si to naposledy zažila? Kedy si sa cítila byť naozaj slobodná? No, já se svobodná cítím, když je mi dobře, protože já mám řidičák a když je mi tak říkám, co chci. Když je mi špatně, tak nemůžu, protože by se mi tam prostě udělal špatně za tím volantem a nedojela bych. A to mě musí potom třeba někdo odvést nebo mi udělat výživu a tak, takže záleží den ode dne. Mně se to opravdu mění jako na houpačce. Jeden den můžu říct, tyjo, mě je fakt skvěle, jo. A druhý den prostě můžu mít bolesti a můžu ležet celý den v posteli a třeba zvracet, jo. Nebo prostě mít hroznou únavu, nebo flare-up nějakých symptomů. Takže u mě je to prostě jako na houpačce a snažím se užívat každýho dne, kdy je mi aspoň trošku lepší a můžu, protože vím, že druhý den to už tak být nemusí. A čo by si odkázala takto nakoniec ľuďom trpiacich na tieto diagnózy a potom aj tým normálnym, tí, ktorí nie sú chorí? Mhm. Já bych určitě chtěla říct, nestrácejte naději, protože o, jednou bude líp. I když se vám to možná teď nezdá, tak jednou opravdu bude líp. Ať už jenom sebe menší troška, tak vždycky bude líp. A o, chtěla bych říct, abyste byli trpěliví, protože trpělivost růže přináší. A pro ty, co jste zdraví, tak bych chtěla říct, abyste si vážili života a abyste byli vděční za cokoliv, co můžete a co máte, protože to není samozřejmost a ne každý to tak má. A ještě bych chtěla říct, pokud něco dlouho chcete a opravdu si to přejete, tak si ten sen prostě splňte a jděte si za tím, ať se děje cokoliv. Protože já přesto, i kdybych bych neměla cestovat, tak prostě cestuju a plním si ty sny. Takže vy byste měli taky. Mějte se hezky. To bolo krásne. Ďakujem ti, Julka, a vám ešte raz pripomínam, že k Julke a možno k jej väčšej slobode a k tomu lepšiemu životu môžete pomôcť tak, že jej prispiejete na vozík, na ktorý sa zbiera. Prikladám ten link a ďakujem vám. A ďakujem tebe, Julka, za to, že si prišla, Taky za to, že děkuji. sme mali možnosť natočiť tento podcast, za to, že sme mohli ukázať ľuďom aj tú stránku, že ani operácia nie je vždy to správne riešenie a nie vždy dopadá dobre. A som rada, že sme dneska mohli tento čas stráviť spolu a natočiť tento podcast. Ešte raz ti veľmi pekne ďakujem a s vami všetkými sa už lúčim a verím, že sa vidíme na budúce pri ďalšom príbehu. Ahojte. Ahojky.